sakra. Ahoj, já jsem Honza. Vzal jsem si tuhle masku, ta vyjadřuje to, co děláme, ale my to děláme eticky a nejsme anonymní. Asi těžký vysvětlit to, co přímo děláme. Já bych řekl, že jsme takoví policisti v kyberprostoru, který pomáhají a chránějí. Trask mě učaroval týmem, který řeší kybernetickou bezpečnost a neformálnost a pohoda v tom týmu mě učarovala natolik, že jsem šel do Trasku a díky tomu jsem získal přístup k zajímavým projektům, který řešíme. Na téhle práci mě asi nejvíc baví to, kam posouváme bezpečnost našich zákazníků a faktický výstup té naší činnosti, kdy dokážeme zákazníkovi komplexně pomoct s bezpečnostní situací v kyberprostoru. Nejvíc hrdý jsem asi na to, že dokážeme našim zákazníkům pomoct opravdu komplexně. A to znamená, že jim dokážeme pomoci s jakýmkoliv problémem v oblasti kyberbezpečnosti. Na našem týmu mě asi nejvíc baví ta neformálnost, jakou řešíme pracovní úskalí. Tím, že si rozumíme i mimo práci, tak to přináší opravdu velkou pohodu pro tu naší pracovní činnost, vzhledem k tomu, že řešíme kritické věci, které mají maximální důležitost u našich zákazníků, tak si myslím, že ta neformálnost, ta pohoda je pro nás důležitá. Co můžu říct na veřejnosti? Asi mě napadá situace, kdy jsem si při kontrole nežádoucích nebo potenciálně škodlivých souborů zaviroval svůj vlastní počítač. Nevím, jestli to lidi budou vnímat překvapivě, ale přijde mi, že všichni nebo standardně zaměstnanci si myslí, že se jim snažíme jejich činnost ve firmě znepříjemnit tím, že jim vymýšlíme složitá hesla a různá bezpečnostní opatření při přihlašování do systému a nechápou na tom to, že my se jim vlastně snažíme pomoct, protože uživatelé mnohdy neznají bezpečnostní hrozby, které na ně číhají a tím, co my děláme, jim pomáháme a snažíme se odstínit od těchto bezpečnostních hrozeb. Moře. Film. Deskovka. Windows. Pivo. Já taky děkuji.